Lea, vítám vás, lidičky. Ahoj, ahoj. Dneska jsme dávali do PC Netherite. Budeme dělat El Oblekos. Vykrálo 16. Máš dva obleky? Vypadá. To mi líbí, 64 jsem nazbíral. Tak to je ono. Hej, vyťažené mámo. To jeden na povrch. Hodím můj krompáč. Tak. Sednu si moje elitinky. O, tady jsem. Akorát budeme muset opracovat na rakety. Tamhle prvý ty krompáč fakt je jako bomba. O. Už bylo rozbité. Na paní. Kolik jich je tady? Tady nebaví. Tam to zmizlo. O, zlato. Mám jich docela dost, tak to bude zajímavý. Chceš to? Jo, co ty pečeš? Jo? No, Netherite. To hned odebíráš, jo? Hned z PC. Nebo to... Jo, to tak padá rychle, ale tady máš nějakou knižku. Farming. Tady je zlato. Železo. Vidím, že jsi to nedala do skladu. Nedáš? Proč? Já peš. Koukat, jak se to peče.
Več, čo ja tam